Neobvyklou vernisáž zažili návštěvníci výstavy Miroslava Koupila v Kralupském městském muzeu. Na místo očekávaných obvyklých projevů totiž Miroslav Koupil otevřel svou výstavu krátkým pásmem nonsenzové neboli protismyslné poezie, při níž vévodí hra se slovy a jejich významy. Své originální vystoupení doprovázel pohybovými kreacemi a výraznou mimikou. Miroslav Koupil se narodil a žije v Třebíči. Vystudoval Masarykovu univerzitu v Brně, kde získal doktorát z českého jazyka. Je členem obce spisovatelů, je znám jako experimentální básník, výtvarník a performer. Od roku 1995 mu postupně vyšlo 9 básnických sbírek nonsenzové a experimentální poezie. Legrácko slovohrádky, slůvko snění a další. Tahle žíle černý hod, tahle žíle černý hod, tahle žíle bez krohod, tahle žíle bez židlí, tahle žíle černý hod, tahle žíle, a to je ten nonsens, tahle žíle spovím. Děkuji za pozornost. Poezie je však pouze jednou tváří umělecké tvorby Miroslava Koupila. Tou druhou jsou kaligramy. Kaligram je báseň s textem typograficky upraveným do obrazce. Jazyk, nejen český, v sobě skrývá mnoho možností. Můžete jim složitě a dlouze mluvit, aniž byste řekli něco zajímavého, anebo vůbec vyjádřili svůj názor. V některých profesích se tento zvláště cení. A naopak, někdo dokáže v několika dobře promyšlených větách nebo dokonce slovech sdělit vše podstatné. Právě takové jsou kaligramy Miroslava Koupila. Mají svůj vtipný obsah i zcela seriózní poselství. Na co nejmenší ploše podávají co nejširší sdělení. Oslovují nás hrou se slovy i symbolikou tvarů, do nich jsou uspořádány. Výstava kaligramů Miroslava Koupila v Městském muzeu v Kralupech nad Vltavou potrvá do 22. října. Můžete ji navštívit od úterý do pátku od 9 do 12 a od 13 do 16 hodin, v sobotu a v neděli od 13 do 17 hodin.